Takže zdar lidi, vítá vás Dominicen a dnes budeme hrát Wolf Team. A prvně jdeme tady na tenhle a jak vidíte už jsem nový level, protože jsem to sice dneska začal hrát, ale mám nový level. Jednu šipku nahoru, takže dnes máme, ještě k tomu máme novou zbraň, takže snad se nám povede. Shit! Co? Oh, shit. No. No, my god. A jo, počkat, jak to takhle zahodím. A jo. Vidíte, to se prostě nedá. A jo. A klidně mluv. Joj. Oh shit, vidíte to? Tomuhle se říká zbraň. No tak když se představilo něco jiného, že děláš. A nevím, ještě tady jsou. Za první, kdyby točil, nežeru toho. Nikoho bych nechtěl mít doma, aby mi to narušil. Hej, to byla moje zbraň. Tak si vezmu tady tuhle. Já jsem skočil. Já jsem vůl. To budeš. Jenom. Jo. Kaš. Oh, shit, to je brokovnice, nebo co? Joj, moje oblíbená. Tak. Co? Ježi, proč beru tady to? Hej, ale to teďka mě vidí, to byl úplně kritik. Vem si to? A jak se, jo, mám, dobrý. No, mám double kill. A teď si vezmeme tady tu. A snad se nám s ní povede líp. Cože? Jo, double kill. A teď už jsem mrtvej, no. Nevadí. Počkej, jsem modrým. Sakra, jo, to vyrovnáno. Kdo ti poslal 1,5 milionu, prosím tě? A jo. Ale škoda, že to nehraješ. Kdyby to můj kamoš hrál, tak můžeme hodně dlouho. Oh, shit, tak to bylo překvapení jako hrom. Teď se mi nepřišli nepleť. A dám si po nich pistolkou, zkusíme to. Pojďme na to. Já budu střílet, až tady bude stříkat krev. A já jdu taky za ním, a jdu si tady s pistolkou zkusit. Au! Ty cucko jedna! Už je au! Hej, triple kill, no, quattro kill! Joj, mám kill.
Takže nic. Oh shit! Tak to je hezčí, famo. Au. No, to je hrůza, jak to můžete vidět. No, nevadí. Počkej, se vyberu, že tady nemá něco. Overload? Oh yeah! Oh shit! Joj, moje oblíbená a krásně zlatá. Oh shit! Joj, cože? A dal jsem kill, sakra. Co to hraješ teď? To bylo... Ty to hraješ taky? Jo, už mám úroveň 194. Zmetku. A mám epika. No, máš epika, no tak se nezblázníš tím epikem. A tak ono, ty epiky nejsou moc dobrý v tom. Co? Jo, jaký tam máš například epik? Jako dávat to 3 věci. A jak bych to řekl? Hodně. Hej, ale já se divím, že se mi to vůbec neseká, jo, ta hra. Proč by si měl sekat? No, protože to natáčení, vole, zabije. To natáčení to zpomaluje. To ti bere FPS, co? Já mám furt 33, 32, 30 a vůbec se mi to neseká ani. Takže to co má... A tak ono, ta hra je úplně nová, to je asi rok starý jenom, ta hra. Co bys chtěl taky? Že? Co bys chtěl taky? Víš? Joj! No, to toho mám, no. No, tak tímhle dílem se zakončíme, takže čau.